vlakem určili směr, žvoucí síla na pirátské lodi. Královny Karibiku, statečné a odvážné, jejich příběhy vyryté do legend. Anne a Mary vzpírající se osudu, dvě krásné pirátky, navždy svobodné. Navždy svobodné. Jejich loď byla zajata britskými úřady, nelítostná děla se blížila ze všech stran, zatímco se opilí muži schovávali v podpalubí. Anne a Mary statečně bránili loď, odsouzeny k smrti, smyčka na dohled, přesto život pevně drželi v nejtemnějším vězení. Obě prohlásili, že jsou těhotné, a tak se odložil trest oběšením. Horečka rychle zachvátila Mary, za chladnými vězeňskými mřížemi zemřela. Anne uprchla z vězení, zmizela v mlze, její osud dále neznámý. Královny Karibiku, statečné a odvážné, jejich příběhy vyryté do legend. Anne a Mary vzpírající se osudu, dvě krásné pirátky, navždy svobodné.